zkrachovalej youtuber kvůli nesmyslným šíleným nákupům. Ach jo, to jsem dopadl hůř jak americký výherci v jackpotu. Snad se to nedozví moji fanouškové z YouTube. Ještě, že se mi tak daří v prodávání ponožek s tonožkám na farmě. Jsem velký businessman. Kam se na mě hrabou nějaký youtubeři? Co ti je? Ty jo! Tady, co tady děláš? Ty nejlépe vydělávající youtuber v Česku. No jo, to jste vy internetový rychlokvašky, co? Podívejte se lidi, jak dopadl ten náš král YouTube. Celý velký tady. Nejvíc utrácející youtuber dopadl rovnou na dno. Drž ho, a vypadni! A je to pousnutý, haha. No. Teď už seš na dně. Ne, nedávej to tam. To se u mě neměl nikdo nikdy dozvědět, že jsem zkrachoval. Kvůli šíleným nákupům. Smaž to, prosím. Teď jsem už úplně na dně. Ach jo, co mám s tebou dělat? Opičáku, dneska budu tvůj Ježíšek já. Vezmu tě na obří šílený nákupy sladkostí. Kvůli Ariance, ať není smutná, že má tátu zkrachovalýho youtubera, žebráka a smradlavou opici. Co je? Kámo, strašně smrdíš. Takhle do obchodu nemůžeš. Máš se převlíct. Au! Snad z toho neskrachuju jako tady ten somrák. Ahoj lidi, tady. Čau lidi, tady Jay. A vítejte u dalších šílených nákupů tentokrát. Platím já. A nakupujeme sladkosti, lajkujte tohle video a jdeme na to! Vypně toto. Jo. Proč? Tady zakázali focení. Ale my nefotíme. Ne, to děláme. My tady chceme utratit 30 000 korun za sladkosti. To je váš problém, mě to nezajímá. Můžete zavolat manažera, prosím? Určitě, tak to se. Jo, jsme teď zase zabastěný, takzvaně prostě nemůžeme natáčet, protože se to nesmí fotografovat. Já říkám, Minuta asi. Tak jo. Tak zkusíme tenhle markety, uvidíme, jestli nás vyhodí nebo ne. Nice. Jedeme. Yes, Maria. Marole, jaký pobojek to natáčí. Jo. Pardon? Jaký pobojek to natáčí, nevypněte to. Tak v tomhle marketu to trvalo pouhých 11 vteřin a 43 vteřin. Máme dovoleno. Máme povoleno. No jasně, máme dovoleno. Tak, tak vidíš, tak pásne. Já jsem ukazoval, že to trvalo 11 vteřin. Tady to bylo ještě rychlejší než to minulý. No protože tady pán očividně dělá líp svoji práci než Globus. Dělá. Globus jim to trvalo dlouho. Pojďme se sejmuli. Ahoj lidi, tady. Čau lidi, tady Jay. A po druhé vás vítáme u šílených nákupů sladkostí a dneska to cáluje Jay. Pořád je platím já, takže... Jdeme na to! Jo, na to je utratím miliony! Brzdi. Začneme zlehka, co takhle perník za 6 korun? Jak za 6 korun, na to ti kašle bílej tesák, ty vole! Takhle, pořádně! Počkej, mě volali na informace? Nebo koho volali na informace? To nevím. Normálně. Už jdu! Volali tebe na informace. Tak jdeme. To já tady krachle jak prase. Dobrý. Perníček. Čokobiskoty. Milka. Au. Klidni se, kdo to má platit? No ty. Já tady koukám po slevách. A ty tady jedeš bomby, ty jo. Tady máš slevu. Jo, tady máš slevu. Dobře, vemem to. Poprvý tu beru teda. Poprvý vše to beru. Ano, ještě jsem to totiž nebral. A? Ještě jsem to tady nebral. Pojďka. Tada. Sakra, co jsem mu to odkejval. A hele, Oreo. A za takhle nízkou cenu? Pozor. Co? Tady je levnější, tady je sleva. To ale není Oreo. Ale tohle... To Kinder, není Oreo. Kinder mají děti rádi. Já si to stejně vezmu. Kartičky. Co blázníš tu? Tak v tomhle lidi bych se já i koupal. Bazén plný čokolády. Jdem dál.
Ondřej teď nekouká. Ty jsi se snad zblázil. Co je, co je? Vrať to zpátky, já jsem řekl, že Oreo ne. Ne. Vrať to zpátky. Ne. Co je v košíku, to už se nevrací. Co je v košíku, už tam musí zůstat. Moje milovaný Oreo. Mňam, mňam, mňam. Je, co, co, ty taky nakupuješ? No jasně. No tak, o, Milky Way. Ariánka no. Miluje vajíčka. No tak, to jí má jedno, druhý pro ní. A je to. Tak. Jako jen dvě? Dobrý, tak dvě balení, OK. Jak myslíš? Počkej. To se to nepravda. Čum na to, kámo. Co, ty jsi taky vajíčko? Plešatý? Na tohle nebudu mít peníze. Já nevím, kolik má Jay peněz s sebou, ale snad to zacáluje tím svým iPhonem. Wow, gumoví medvídci. Bereme. Líbí se ti to? Ty bys se chtěl léčit. Jak léčit? Co je na mě nemocnýho? Ta ulice ti udělala něco s mozkem. Já už byl jeblej i před ulicí. Pojď sem, to je ono, haha, jo. Kvát? On se zbláznil, ale úplně. Jay, taky ti dovoluju si koupit něco za vlastní prachy, OK? Ty mě dovoluješ? Jo, no, tak. Vydrž tady, já to hned přinesu. A, dobře, tak jo, tak to jsem zvědavý, s čím přijde. Co tak kde je, co mu tak trvá, tyjo, ten krám není tak velký. A, mimo vlku. Čau, tady je to překlávko. To si děláš srandu. Co je? Nakouslej rohlík si mám koupit za svý peníze a tobě mám koupit tohle všechno. Já měl hlad, nemáš radost? Ty jsi fakt somrák, to je strašný. No, kusí si. No, no. Abychom tady ho trošku skrotili, mám tu challenge. Vybereme si každý jednu věc po slepu, OK? Takže počkej, já jdu. Ta sakra. Co to je? Antikol. Co to je na bolest v krku. OK, Jay, tak já jdu. Ale, fakt ale poslepu, kámo, neprvádět. Jasně, já podvádět. To mi není blízký. Tak jdem. Víc doprava. Doprava? Ne, počkej, počkej. Já jsem řekl... Tady něco mám. Co to je? Já řekl doprava. Mami, můžu? Můžu? Co? Takže asi jo. Ale tvoje challenge, já jsem na ní šach, tak už to musíme vzít. Ty kráso, napište komentář, kolik si myslíte, že je tady lízátek. Jay, už jen tyhle lízátka podle mě stojí 3000 korun. Co na to říkáš? Já na to nemám. Ty na to nemáš? On mě tady nechá a já to mám pak rozklidit zpátky. Chtěli byste to rozklízet zpátky? Já rozhodně ne. Jay, pojď, budeš to cálovat, musíš to zaplatit. Pojď. Nikam mi už neutíkej, jasný? Jasně. Já jsem tě tam nechat ležet. Na té ulici. Co? On to už někdo vykoupil přede mnou, že by to byl můj brácha Jura? O, tady je plná. Pamcíky jsou taky dobrý. Koukej, koukej, Snickers, máte rádi Snickers? Už jsem jako ty, vemu si tady všechno tohle. Ne, špatně. Máš druhou volnou ruku, musíš být jako já takhle. S bobou sypat, s bobou. Teď ti to, Jay, správně. Ano. Co ty děláš? Jseš v obchodě, chovej se tady normálně, ne jak v opice. Užíváš si tenhle den jako já? No moc ne, ale dobře. Kávenky, kámo. Ke kávě, to se hodí, víš co? Počkej, počkej. A kdy Arianka pije kafe? Kdo řekl, že to je pro Arianku? Ale já nakupuju pro Arianku. Ale já nakupuju pro sebe. Mám tady bordel. Brdej ten. A tadaaa. Oh yeah. Opa, jdeme dál. Kdo chce opičku, musí mít na banány. To je pravda. Tak mi dej ještě ale jedno balení. Jo, už se chystá. Tak, jo, jsou tak dobrý. To se musí rozbalit, ty gorilo. Tupa. Tady vyber si stranu. Pravá. A číslo? Dvě. Aha, takže pravá strana, jedna, dvě. Tatrhanky, když už seš na té ulici a seš pořád na cestách, tak
To je přece slogan Tatranek, ne? Zabalený na cesty. Energie zbalená na cesty. Ty se budeš mít jak prase v žitě. Děkuju, děkuju. Kdo to sežere? Úplně prázdný regál. Je, počkej, to ještě zbylo. Oh, nice, já jsem si říkal, kde mám tu poslední bebečku. No, já jsem plnej. Ježiš, Jay, ty jsi mi přejel Tatranku, kámo. Máš jich tu málo? No, ne, Arianka jich tam málo nemá. Star, děcka, prosím vás, tady je sobrák, já pro něj nakupuju. Běžte mu něco vybrat. Dobře. Nahažte mu to do košíku. Tak jo, že, tak jo. Cokoliv. Sladkýho, pojďte. Ale tak rozumně, jo, my už jsme něco vzali, jo. My už jsme něco vzali, tak rozumně. Pokud nahoru, jo, jako... Házejte to tam, no, že to platí, takže... Ježiš, dobře, nešetří, kámo. No balení čokoládiček, ježiš, děkujeme, dětka. No, dobrý, jo. No, Jake zase nemá tolik money. No, dobrý, jo. Jake, s tebou chtějí taky fotku, ty nejsi na ulici, ty jsi slavnější, víš? Já jsem autogramiádu a focení Valbertu ještě nikdy neměl. Ty chceš fotku, hele. To je něco. Až vyjde video, tak si to vystříhneš z videa. Čím to je z toho šoku. Tak to nechápe. Tady, seš hráč nebo sráč? Hráč, kámo, hráč. Udělej tady Beko a fronta. A fronta. A tady. Dobrý. Ty krásu. Čau. Šílený nákupy. Jestli nemám Beko v oku, vidím kolonádu na levoboku. Jane, přistav sem vozejk. Miluju kolonádu, kam. Mám i čepici zdarma. Luxus, konečně budu mít postel na ulici. Sleduj. Ideální. Už si beru sebou, kámo. Nazdar. To budete takhle počítat. No, tak musím tady ten vršek nějak vyndat. A pak víme, kolik toho tam je, že jo? To nevíme. Aha. 2 500 za lízátka. To snad ne. 248 lízátek. Co? To chce lopatu, já jsem fakt zvažoval dneska přijde nákup lopatu. Jde naprát a hodit to tam. Zbocenej z toho tady. Kámo, já jsem tady na tom nejdepresivním místě, protože já to jsem šoupu a koukám jenom tu na tu částku, jak se zvedá. To děcka nesnědí, ti říkám na tom táboře, nikdy. Ale, jestli máte nakoupeno, jděte ven. Učíte tady, vodka. Když to do auta vysypem. Čelo bych ti dal. Ale že jo. Nebaví mě to a potím se jak v opice. Aha, vykládka. Jdu hned na jinou pozici, už jsem na jiný pozici. Nechceš si zavolat pomocníky? Dobrý. A si trošku zaposilnuju, ne tady? Jay, typni si, kolik bude počet položek na nákup. To nekončí prostě, já furt hrabu sem a furt tohle zůstává. Pak to chtělo tu lopatu. Myslím si, že paní manažerka týhle prodejny udělala dobře, že nás tady nechala natáčet. Bude to velký kšef. Další tašky. Ano, ti to! Asi víte, ne? Vemte si tohle. Děkujeme. Dobrý, děkujeme. Tady máte lízátka. Já si kolovi. Děkujeme. Fanoušci, to je český Mr. Beast. Mr. Beast z Vyše. Vás rodiče naučili, že si nemáte brát sladkosti od cizích lidí. Učili, ale tohle je známý youtuber. My jsme vykoupili i tašky zatím tady. Poslední dvě.
ty krásy to nekončí. Naposledy, co jsem tohle udělal. Kámo, to by se dalo plavat. Že jo? Já nevím, jestli to Ariance stačí. Jak nevíš? Jednomu dítěti tohle stačí na celý život, ale Ariance ne. Ale už se to blíží, už skoro vidím dno. Už vidím dno, jo. Hele, už končíme, tady už je další nákup, konečně. Poslední. Oh, nice. Ono se to ještě dál jede. Ještě se to jako dojíždí. Hodně zpomalený. Koukej na to, už se nic nemarkuje. A furt to tam naskakuje. To si děláš srandu, to má takovou mezipaměť. Už se to zastavilo. To bolí. Proběhlo to? Hotovo. A můžem frčet pryč. To je nějaká divná účtenka, protože to je krátka. Naschledanou, moc vám děkujeme. Jo, aha, ono to umí sčítat ty položky dohromady. I když je markuješ zvlášť, tak to sečte dohromady. Co? To je tak těžký. To je strašně těžký, ale. To je velký mace. Do prdele, proč je to tak těžký? To se tam nevejde ani. Jedině druhý patro musíme vytvořit. Je to tam, zavřen to, aby to nespadlo. OK, jsme na konci videa, my moc doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak dávejte. Lajčíčky. Ano, samozřejmě. Já nevím, co říct, necelých 30 tisíc, kámo. Ty krávo, že jí moc ti děkuji. Ariánka se pěkně napapá. A myslím si, že to není jen pro Ariánku, ale můžu to vzít na Tarikempy pro všechny děcka, co dorazej. Přesně. Takže děcka, doražte i vy na Tarikemp, přihlašte se na tarikemp.cz, jdeme odevzdat vozejky. Pozdravujte mámu, dole pod videem máte odkaz na můj stylový merch a zvu vás taky na workshopy. Čau! Čus!